Já jsem z Jablonce, no, z Janova nad Nisou, tak si představte, že se vrátím od rodičů a doma si nechám občanský průkaz ležet. Tak situace nabití si telefonu je výrazně jednodušší, než jet do Janova nad Nisou k mamince si pro občanku, nebo si ji posílat poštou. Skutečně na konci roku 23-24 od 1.1.2024 umožnit občanům identifikovat se také, to je důležité říci, protože plastová kartička stále zůstává, identifikovat se také pomocí té e-identity v telefonu. Abych to představil, je to v podstatě vygenerovaný QR kód, který v danou chvíli na úřadě, na poště, u policie nebo tam, kde potřebujete občanku, tak ho vlastně můžete ukázat a ta služba, ať je to stát, nebo to může být třeba potvrzení, že vám je 18, si z toho přečte pouze ty údaje, které jsou relevantní, tedy důležité pro to, aby tu situaci vyhodnotila. Chtěli bychom tam mít i samozřejmě doklad o oprávnění k řidičskému průkazu a pak postupně tam třeba přidávat další a další, nebo pro studenty, a to je podle mě velmi relevantní, potvrzení o studiu, kterými se spousta lidí do těch 26 prokazuje každou chvíli někde. To je složitější. V horizontu kolika let třeba? Já si myslím, že toto by mělo přicházet v roce 2004-2005.